Tak samozřejmě já mám radost, že se nám povedlo takhle na půdě Hradce zvítězit. Přiznám se, že jsem Vaška ještě neporazil. O to mi to těší jakoby sportovně. Samozřejmě mu nepřeju nic zlýho a hraju velmi dobrý fotbal, ale dneska si myslím, že jsme byli lepší v té kvalitě, která se ukázala hlavně ve druhém poločase, kdy prostě hráči jako Steiner, Breznaník, Janu a tak dále a další hráči ukázali prostě v té finální fázi nebo vlastně i v té mezihře tu svoji kvalitu a myslím si, že zaslouženě hlavně teda za ten druhý poločas jsme vyhráli. Tak já bych chtěl samozřejmě Jardovi pogratulovat k vítězství, i když ta porážka pro nás je velmi krutá. Myslím si, že, jak říkal Jarda v prvním poločase, že jsme tam měli několik příležitostí, možná kdybychom se dostali do vedení, mohli jsme hrát s obrany na protiútok, že by to bylo lepší, ale prostě já jsem věřil po minulém zápase, že jsme si nevybrali to střelecké štěstí nebo štěstí umění, to je otázka, jak si to kdo přebere, ale bohužel dnes se ukázalo, že prostě zas to musíme jít zápas od zápasu, koncentrovat se maximálně na každého soupeře a to si myslím, že po tom výsledku minulý týden se nám nedařilo, zbytečně jsme ztráceli hlavně v té přechodové a při zakládání útoku strašnou spoustu míčů jednoduchými chybami a takový soupeř, jako je Liberec, s takovou kvalitou, jakou má, samozřejmě to dokáže využít.